Čtvrtmaraton vyhráli Procházka a Šnoblová. O zařízení Mája se rozhodne v září. Kraj vybere osobnost roku 2016 bez omezení kategoriemi. Letošní vyhlašování osobností kraje bude jiné. Vedení Karlovarského kraje se nechalo inspirovat podobnou akcí v kraji Libereckém. Rozhodli jsme se změnit ty jednotlivé kategorie, protože některá osobnost se třeba nepřihlásila nebo někdo ji nenominoval, protože si myslel, že do té dané kategorie nespadá. Proto jsme ustoupili od jednotlivých kategorií. Každý, kdo uzná za vhodné a myslí si, že tato osobnost by měla být oceněna, tak nám může do 11. srpna zaslat nominaci. Ten nominační formulář je přístupný na našich webových stránkách, kde napíše, za co tu danou osobu nominuje. Dá se předpokládat, že by měla být spjata s Karlovarským krajem, co se týče jeho díla, jeho propagace, jeho výkonů a dalších věcí. Novinkou je možnost nominovat nežijící osoby, které by pak získaly ocenění in memoriam. Slavnostní vyhlášení výsledků ankety Osobnost Karlovarského kraje 2016 se uskuteční 25. září od 19 hodin v Grand Hotelu Pup v Karlových Varech. Sokolovský čtvrtmaraton se opět po roce uskutečnil v sobotu 24. června. I letos byla účast rekordní. Organizátorům z Městského domu kultury, který akci pořádal, se zaregistrovalo 540 běžců všech kategorií. Startovní pole se dalo do pohybu výstřelem ostrostřelců přesně v 11 hodin na hřišti integrované střední školy. 3, 2, 1. Trať závodu letos vedla i centrem města přes Staré náměstí a v cíli na účastníky čekalo občerstvení a možnost se schladit. Máme tady bazénky, jako vždycky, ty se setkávají s velkým úspěchem, protože samozřejmě, když jsou pak ty lidi rozvařený v úvozovkách, tak pak jsou rádi, když to tady je. Pak tady měli jsme dvě stanice na pití navíc, takže jsme se snažili tu vodu jakoby do těch lidí dostat. Maličko jsme i ty stanice na pití udělali tak, aby tam ty lidi, ty pomalejší běžci, trošku zastavili třeba, napili se, odpočinuli se, takže takhle jsme mysleli maličko. V dobré náladě nejen vyhrával na místě startu a cíle DJ, ale také bubenické těleso doplněné rozleskávačkami. Můj dojem je jedním slovem úžasný. Já musím říct, že organizátoři a pořadatelé čtvrtmaratonu odvedli super práci a já jim za to velice děkuju, protože nejenom, že objednali počasí, které tady v Sokolově panuje, také byl dobrým tahem to, že se čtvrtmaraton trošku posunul poučeni loňským velkým množstvem těch, kteří skolabovali. Tak jsme opravdu nasadili občerstvovací stanice všude, kde byly možnosti tuto stanici umístit. Také už jsme odhadovali, kdo jaké má síly a případně jim malinko pozdrželi, aby nepodcenil právě to občerstvení, takže úžasný. A tím, kdo pomohl prakticky, byl známý ultramaratonec Miloš Škorpil. Vzal na sebe úděl posledního běžce, který motivuje ostatní. Oproti loňsku je to úplně jako nebe a dudy, že jo. V loni jsme tady měli přes 30, takže dneska to počasí bylo takřka ideální, protože ta druhá půlka se běží víceméně pod stromama a je tam i vlhko, že jo. Sprchlo předvčírem, takže si myslím, že ty podmínky jako na to, co se čekalo, tak byly úplně úžasný. Hrozně se mi líbí to, že jsou lidi po trati vlastně místech, kde by je nečekal, rozleskávačky a podobně, takže myslím si, že pro závodníky je to úžasný a právě tím, že jsou ty lidi tam, kde nečekáte, kde vás pozbudějí, tak hlavně pro ty lidi na konci to znamená hrozně moc. A protože také vede běžeckou školu, přidal i radu pro trénování běhu. Ačkoliv si to lidi neuvědomují, tak nejdůležitější je dech. Takže začni běhat tak, aby to byli schopni úplně normálně urychlit. A pokud dodržejí tuhletu hlavní zásadu, tak postupně budou pořád zrychlovat a budou udechávat rychlejší tempo. Sokolovský čtvrtmaraton má i charitativní rozměr, a to během pro hospic. Pro účast v něm se vybírá dobrovolné startovné. Já strašně moc děkuji, že vůbec běh pro hospic Motýl se tady v Sokolově uskutečňuje už pravidelně. Děkuji vlastně MDKčku, že to organizují. Víte, hospicová péče v České republice zatím není financovaná z veřejných zdrojů,
což znamená, že sestřičky, lékař, sociální pracovnice, všichni jsou vlastně financovaní jenom z toho, co dají města, kraj, co dají drobní dárci, co dávají dárci, kteří třeba dávají i víc, ale každá koruna je dobrá. Vemte si, že v dnešní době mnoho lidí, vlastně skoro 90%, chce odejít z tohoto světa v domácím prostředí mezi svými. Já jsem moc ráda, že vznikají mobilní hospice, jsem moc ráda, že se tím vůbec lidé zabývají a chtějí pomoct, takže já strašně děkuju, protože každá koruna, která jde na hospic, tak pomůže někomu odejít důstojně mezi svými. V absolutní kategorii se mezi muži na třetím místě umístil sokolovský atlet Jan Sokol, kterého předstihl karlovarský Radek Sedněv. A podobně jako v loňském roce, akorát s časem o více než půl minuty lepším, 35 minut 52 vteřin, zvítězil domácí borec Pavel Procházka. Mezi ženami si pro bronz doběhla březovská Radka Pilerová. Druhá se umístila Evan Duvimana z Karlových Varů a loni čtvrtá basketbalistka Veronika Šnoblová vystoupila nejvýše v čase 45 minut 21 vteřin. 250 přihlášených dětí se také od 12 hodin účastnilo doprovodné akce Cesta skřídka Sokolníčka. Při ní plnili na 12 stanovištích různé úkoly. Od 15 hodin se pak konal den s policií České republiky. Hodinu poté začal program akce Hurá prázdniny, která vyvrcholila soutěží ohňostrojů. Chebský domov a stacionář Mája se rozdělí na dvě části. Toto řešení je výsledkem jednání města Chebu a kraje, který by měl převzít zařízení poskytující péči dětem s mentálním nebo tělesním postižením. Problematika celé palety sociální práce je natolik komplexní, že si vyžaduje koordinaci na úrovni krajů, nikoliv jen měst. Jsme jediná obec, která jej provozuje a kraj nám dává nabídku, abychom převedli klienty samozřejmě po posouzení nezávislým expertem, které tu expertizu využijí potom ty sociální pracovníci po individuálním zhodnocení, že se promluví s každým opatrovníkem nebo s opatrovníky těch jednotlivých klientů. Někteří možná nebudou chtít ani to převedení, někteří budou využívat terénní služby, bude jim to dostačovat. Tak i já se přikláním k té koncepci, kterou nám umožňuje kraj a převedení těch jednotlivých klientů. Rada města proto uložila řediteli zařízení přípravu transformace. Domov pro osoby se zdravotním postižením by měl i nadále zůstat v objektu v Dragounské 38. Zároveň dojde k přesunu denního stacionáře do objektu v Kamenné 40 a zrušení odlehčovacích služeb. Zařízení Mája hospodařilo v roce 2016 celkem 5,8 miliony korun. Kraj poskytl 2,5 milionu, město další půl milion. Rada města v září předloží zastupitelům návrh k rozhodnutí. Město se ale hodlá zamýšlet i nad celkovou koncepcí sociální práce. Za dva měsíce, což je limit, který jsem si dala pro vytvoření, dejme tomu nějaké koncepce, jak tu politiku sociální práce pro město Cheb, jak ji vypracovat, tak za ty dva měsíce budu mít takovou řadu námětů, co tady v Chebu děláme špatně, že si to nestačíte psát. Značné rezervy vidí místostarostka především v informování veřejnosti. Zátěží je rozbujelá byrokracie a řada nelogičností, které sociální práci v praxi provází. Chybí také dostatečná analýza, z čehož vyplývá řešení pouhých následků na místo příčin. Dechová hudba Horálka uspořádala dvoudenní kraslické setkání. 17. ročník připadl na sobotu 17. června a neděli. Od 14 hodin se v městských sadech, které hudba spravuje, rozeběhl program, na který se přišli podívat lidé ze širokého okolí. Já věřím, že se dobře pobavíte, že si odnesete přinejmenším krásnou vzpomínku na dnešní setkání a že si užijete zábavy, tance, zpěvu. Nezapomeňte na to, že ten taneční parket je tady pro vás neustále připravený a že ho nenecháte zahálet. Přeji vám krásné odpoledne, skvělý večer a báječnou zábavu. Sady samotné jsou historickým místem, které se snaží muzikanti v posledních letech obnovit v celé jejich kráse.
Od roku, kdy patronát nad místem převzali, také pořádají toto setkání. První zmínka o vzniku městských sadů vzešla v roce 1867, a to z úst Eduarda Švába, který se zasloužil o vytvoření zkrášlovacího spolku zde v Kraslicích a společně s Richardem Dotzauerem získali prostředky na to, aby se něco takhle úžasného mohlo vybudovat. Jako první se návštěvníkům představil orchestr základní umělecké školy v čele s Františkem Stujem. Těleso vzniklo v roce 1993 a na letošní ročník si připravilo pestrou směsici hudby od populární přes latinu a swing až po taneční. Jak vidíte, tak věkově jsme dávno už vysloužili žáci všichni. My to děláme hlavně z toho důvodu, abychom předvedli mladší generaci, jak zní hudební nástroje, zejména dechové, o to nám jde. A zde bych chtěl apelovat na vás, na rodiče a přítomné, abyste agitovali pro výuku hry na dechové nástroje. Škola poskytuje dechové nástroje pro začáteční výuku zdarma. V roce 1969 vznikla kapela Veselá čtyřka, která se postupem doby změnila na malou kapelu Pepy Levého. Během odpoledního programu se představily také malé tanečnice Dance Date Reginy Rockové s vystoupením Pavouci. Hlavním bodem programu pak byla pořadatelská dechová hudba Horálka. Ta si připravila vystoupení složené převážně z hudby k tanci a populárních písní. Horálka vznikla již v roce 1958. Její repertoár čerpá převážně z činnosti velikánů české dechovky, jako jsou Karel Vacek nebo Jaromír Vejvoda. K jejím 59. narozeninám obdržela řadu gratulací. Mimo jiné od zástupců města nebo dokonce od dlouholetého kamaráda z Norimberka. Na závěr programu se ještě představila kapela 3E. Až mě budeš chtít, já budu mít, co žádný nemá. V pátek 16. června se na Staroměstském náměstí v Chodově konal v pořadí 13. ročník Dne pro sociální služby. Každý z návštěvníků se dozvěděl podrobnější informace o sociálních službách poskytovaných nejen v Chodově a okolí. Nechyběl prodej výrobků zdravotně postižených občanů, ukázka vodících psů či simulátor převrácení vozidla na střechu. Pro ty, kdo si chtěl vyzkoušet, jaký je život s handicapem, byla nachystána například speciální překážková dráha pro invalidní vozíky nebo chůze o holi po slepu. Akcí provázel Pavel Bráborec, zástupce za občanská sdružení. O organizaci se postaralo komunitní plánování sociálních služeb v Chodově. Celý už tak obsáhlý program zpestřilo mimo jiné vystoupení žáků základní umělecké školy a denní centrum Mateří Douška.